Smrtící past 1. Co se tady děje? Nightmare Mango zvítězila, ale při boji ztratila zrak. Použitelná hromada šrotu. Můj pane, mohli bychom opravit její oko a ona by byla funkční. Vím o tom, ale pro mě jsou zranění, která utrpěla rovnocenné selhání. A selhání musí být potrestáno. On taky selhal. Jsi tak chytrý, tak mu to řekni. Co tady budeme dělat? Další fáze plánu. Zavol si ji. Zavol se, můj pane. Ona utekla. Ty jsi selhal. Ale nezabiju tě, protože pro mě budeš stále užitečný. Je čas převzít továrnu, abych vytvořil svoji armádu.